A Lucka má povolený start. Všichni jezdci přítomní na parkouru, ať se pohybují na stěně a dávají pozor na koně, který se zrovna účastní parkouru. Lucce Slámové je 12 let, v našem klubu jezdí zhruba 2 roky. Je to již zkušenější jezdkyně, tudíž zvládá parkour ve cvalu. Budete to mít roztrhnice v rukách. Tak já už nevím, jak je to Bohužel došlo k omylu, ale to se v této soutěži tolik nebere. Jedná se ještě o neskušené jezdce, kteří v této soutěži startují poprvé. Počkej, já jsem tam dojít. Nevadí, i k takovýmto situacím dochází. Můžeme pokračovat dál v parkouru. Lucka se blíží k poslední překážce. A jestli si zaslouží veliký potlesk.